tak tady jsou. Legendární postavy našeho mládí. Old Shatterhand a Winnetou. Dva literární hrdinové, kteří přešli velikou louži, aby na severu Čech navštívili svou původní vlast. V údolí Labe před mnoha léty našel útočiště slavný spisovatel Karel Máj, jenž si mezi nekonečnými dálavami ústeckých prérií, hlubokými údolími i vrcholky vysokých pohoří vysnil krajinu divokého západu, kterou sám do té doby na vlastní oči nespatřil. Přesto dal život jejím dvěma nejslavnějším hrdinům. Oba pokrevní bratři se nyní vracejí, aby své původní vlasti vzdali hold a pokusili se najít bájný poklad, o kterém kdysi vyprávěl jejich duchovní otec, legendární romanopisec Karel Máj, a vetknul ho do svých knih. Poklad, který se skrývá kdesi na stříbrném Labi. Tož, vydejme se s nimi na nekonečný. Zde velký Manitů stvořil kouřící hory, z nichž prýštila ohnivá šťáva, která zvrásnila tuto překrásnou krajinu. Můj rudý bratr má na mysli sopky. Ano, nechť si to můj strohý, nudný bílý bratr vypráví klidně sám. V zápiscích cestovatele Bedekra se píše: Údolí Labe je staré přes 2 miliony let. Vzniklo ve čtvrthorách během střídání do pledových a meziledových zahlubováním Labe a je zaříznuté do terénu místy až 400 metrů hluboko. No to je hloubka zhruba 200 urostlých bojovníků. Řeka při zahlubování zanechala i nevelké štěrkopískové terasy ve svazích údolí. Vidí můj bílý bratr to, co já? To není práce velké vody. To pohoří musela vyhladovět hlodavá ruka. Bídáci. Předběhli nás. Zlato je pryč. Zbyla to jedla kolitická intruze sodaliticko-natrolitického fonolitu. Ano, byl to znělec, ze kterého byla skála tvořena. Kámen, který zde byl těžen již ve středověku a následně využíván k výstavbě historické části města, ke zpevnění cest, ke stavbě opěrných zdí a k regulaci toku Labe. Později jako kolejové lože, jako příměs do betonu, přísada do cihlářských hlín a nebo pro výrobu střešních tašek. Jakou úlevou bylo pro naše dva bratry zjištění, že Mariánskou skálu nevyrubali zlatokopové, ale štěrkokopové. Jejich naděje na nález pokladu tedy ještě neumírá. Cítí můj bílý bratr to, co já? Všech jasů. Střelný prach. Račí hoře v krásném březně se svého času přezdívalo kanon, protože zde byl asi 8 metrů vysoký skalní útvar, tvořený čedičovými sloupy, podobný hlavní kanon. V roce 1940 byl odstřelen. Ovšem nikoliv za účelem těžby zlata, ale kvůli rozšiřování prostoru pod ním pro stavbu nové silnice. Během následujících hodin navštívili naši dva hrdinové ještě několik míst, které nesly stopy lidské lopoty. Pískovnu na Střekově, kde se těžily kaolinické pískovce, opuštěný stěnový lom pod Větruší, Břidličný vrch, kde se těžily slévárenské písky,
jámu na Mírovém náměstí, deblík na leziště Čedičových a Znělcových hornin a spoustu jiných. Jsem Vinnetou, náčelník Apačů. Mineta, co ním tropá. A na hoke, co muny. Neha teka ním tropá. Verténo, šikaté, butyha, lopáta. Tropános, butanos. Ale ani náčelník kmene Kopačů o pokladu nikdy neslyšel. Přitom krajina českého středohoří jakoby odjakživa byla rájem hledačů a zlatokopů. Přestože spoustu opuštěných malých lomů v krajině dokáže vypozorovat jen oko zdatného stopaře. A to díky jejich postupnému zarůstání keři a stromy. Takzvané sukcesy. Našim zrakům ovšem neuniknou rozsáhlé velkolomy, které vznikly až s nástupem dokonalé těžební a přepravní techniky. Ta sice usnadnila práci spoustě lidí, ale má za následek i nevratné poškozování a ničení reliéfu krajiny, včetně významných krajinných dominant. Skály nejsou jen surovinou, ale i domovem řady rostlin a živočichů. Hnízdí na nich například sokol stěhovavý. Sokol stěhovavý je původní druh naší krajiny. V roce 1900 jich tu hnízdilo zhruba 20 až 30 párů. Díky uzákonění ochrany přírody ve 20. letech 20. století stavy sokolů stoupaly a ve 40. letech jich tu bylo téměř 60 párů. Poté následoval prudký zlom a v 60. letech už sokoly hnízdily v Čechách jen velmi málo, nebo vůbec. Ale po zákazu jedovatých insekticidů a uzákonění přísné ochrany koncem 80. let se u nás sokoly opět pomalu zabydlují. I přes nebezpečí, které představují mučednické sloupy elektrického vedení nebo kmeny divokých horolezců. Čtenáři Májovek jistě vědí, že manitu na sebe často bere podobu sokola, aby hledače pokladů navedl na správnou stezku. Ovšem může se stát, že i velký manitu se někdy sekne. Ne, velký manitu se nikdy nemí. Thank you.
divu, že se naši hrdinové tváří tak vítězoslavně. V jedné z nejznámějších májovek, poklad na Stříbrném jezeře, se přece vchod k jeskyni plné zlata a drahého kamení skrývá za vodopádem. Tak tady jsou legendární postavy našeho mládí. Přestože dnes neuspěli a vodopád neskrýval jeskyni s kýženým pokladem, ukládají se ke spánku bohatší, než když se předchozího rána probouzeli. Poznali, jak vypadá břidlice, jak zní znělec a jak tvrdý dokáže být čedič. Ale až jim zítra velký manitů pozhasíná hvězdy nad hlavou a probudí je paprsky ranního slunce, vyrazí na další dobrodružnou výpravu za pokladem a my se na ní vydáme spolu s nimi.